Juraj, jak těžké bylo připravit se na dnešní zápas po včerejší porážce s Kanadou? No tak určitě nebylo to lehké, protože většinu včerejšího zápasu jsme se bránili. To bere strašně moc sil a dneska to bylo asi vidět, protože prvou polku zápasu jsme neboli, myslím, že velmi vyrovnaný super Finom a potom se to asi dostavilo až tu ta únava. Ale na to se nemůžeme vyhovárat a musíme začát střelat góly. Na první gól se čekalo až do poloviny zápasu, potom padly rovnou dva do vaší sítě. Bylo to dneska klíčové? Určitě, jasně. Keď dáte super, je to dlouho 0-0 a potom za jeden gól, pum, hned druhý, tak toto mužstvo rozhodí a ještě, keď jsme v situaci, že nemůžeme dát gól, tak se nám potom zdá už dvojgólový náskok velmi velký a spraví to určitě s psychikou veľa. Sám jste měl ve druhé třetině jednu velkou šanci, co chybělo? No, lepší ruky. V posledních dvou zápasech jste nedali ani gól, máte skóre 0-10, co je potřeba zlepšit? Treba zlepšit asi pohyb v útočnom páse, protože se tam takmer vůbec neudržíme na puku a treba si tam vyše pomáhat, hrát viac pri sebe a snažíme se to tam nehávat vždycky na jednom hráčovi a to nejde, to jsou vyspělé mužstva, které tam zdvoja a okamžitě tam berou puk. Díky dnešnímu zaváhání Ameriky vás čeká pravděpodobně přímý souboj právě s tímto soupeřem o čtvrtfinále. Věříte si na to? Tak určitě je to nečekaná zhoda okolností, že v podstatě jsme tu takmer nikoho neporazili a ještě stále jsme hrali o čtvrtfinále. Musíme si zajtra dobře odpočinout a dať všetky síly, čo v nás jsou do toho posledného zápasu, který může i poslední sezóně a musíme se odozdat na maximum, máme potom 5 měsíců volno. Děkuju, ať se to podaří. Děkuju.